Strana 48, cvičení 1c a jaké máme tady rovnice? Tak, y krát 40 rovná se 320. Připomeneme si něco. Pamatujete, které číslo vynásobíme dvěma, abychom dostali 10. Jak jste si pomáhali? Odzadu dělením. 10 děleno dvěma rovná se 5, 5 krát 2 rovná se 10. A zase je to úplně stejné, i když místo čárky je tady neznámá. Takže y rovná se 10 děleno dvěma. Prostě na obou stranách uděláme stejnou operaci, abychom tady dostali samostatné y. Když je tady násobení, tak dělení dvěma. Děleno dvěma, y rovná se 5. Vidíte to? Vy to umíte, takže tohle použijeme. Tady y krát 40 rovná se 320. Y, co uděláme na obou stranách, je tady násobení, tak budeme dělit. Je tady 40, budeme dělit 40. 320, jako jsme si řekli, co nám pomůže, 320 děleno 40 rovná se takových dobrých 8. Že jo? Tak. A to, aby jsme ověřili, tak dosadíme do zkoušky y krát 40 rovná se 320. Y jsme vypočítali, že je 8, 8 krát 40 rovná se snad 320. 8 krát 4, 32, 0 k tomu 320. Opravdu je to tak, takže tady jsme počítali dobře. No a tady je ještě trošičku jiný typ. 2 krát které číslo rovná se 10 a tady zase pomáhalo dělení 10 děleno dvěma rovná se 5, čili 2 krát 5 rovná se 10. No a když to tady nahradíme neznámou, je to úplně stejné jako tenkrát. Takže 60 krát z rovná se 4200. Z rovná se, co uděláme na obou stranách. Tady je násobení 60, vydělíme 60, 4200 děleno 60, rovná se 0, při 42 děleno 600, 70 k tomu 70. Tak, tady jsem napsal Z místo toho, tak to si opravím. Tak. No a protože jsem počítal hodně rychle, jak jsem mohl, mohl udělat chybu klidně, takže na od toho mám zkoušku správnosti. 60 krát Z rovná se 4200. Tak a 60 x, tady jsme vypočítali, že Z rovná se 70. 6 x 7 a má to být, jo, 4200, až teďka budu počítat. 6x7, 42, dvě nuly k tomu, hele, i rychle to šlo, tak, máme to dobře. Tady je jeden typ, tady je druhý typ. Zkuste vypočítat obě dvě rovnice, no, přerušit video a za chvíli si porovnáme svá řešení. Tak jdeme na to porovnání, řešení. Takže 8 a 70, to jsme vypočítali dobře a teďka vy. x krát 8 rovná se 480, x rovná se 480, tady je násobení dělení 8. 8. 480 děleno 8, x rovná se 60, jo? 60 krát k rovná se 540, k rovná se 540 násobení dělení 60, 60, 0, 54 děleno 6, 9, jo? Máte? Tak, to byl další typ rovnic, no a ještě tady je šipka doprava, to znamená, že tam bude ještě sloupeček D, ale ten si opět necháme na další video.